Milé děti, máme tady hodinu hudební výchovy a dneska to bude hodina trošku vonavá, protože budeme vařit, budeme si hrát na kuchyni. Kdo rád vaří, děcka? Kdo rád vaří? Je vás hodně, tak to je výborné a jsem zvědavá, co si tady společně dneska uvaříme. Takže vyskočit a každý z vás má možná něco rád. Takže já se teďka každého zeptám, co máte rádi k obědu. A vy to zkusíte říct si podobně, jako to tady řekne Esterka, a pak budeme pokračovat takhle po řadě. Takže Elenka je připravena hnedka jako první, pak Vinci, pak Kristy. A zkusíme si držet rytmus, abychom dojeli jako vláček až do cíle, až k Alexovi, ano? Takže já se vždycky zeptám a pak dám prostor někomu z vás, ano? Co máš rád k obědu? Já mám ráda lazaně. Co máš ráda k obědu? Já mám ráda řízeň. Co máš rád k obědu? Já mám rád knedlíky. Co máš rád k obědu? Já mám rád rajskou. Co máš rád k obědu? Já mám rád nugety. Co máš rád k obědu? Já mám rád svíčkovou. Co máš ráda k obědu? Já mám ráda přísky. Co máš ráda k obědu? Já mám ráda špagety. Na chviličku zastavíme a teď poprosím, protože vidíte, že tleskám, pomožte mi tleskat, ale jenom tak 2 prstama do dlaně, aby to nebylo tolik slyšet, aby bylo slyšet, co tam kdo říká. Připravení? A od Aničky, já se teďka ptám Aničky a pokračujeme dál, ano? Co máš ráda k obědu? Já mám ráda špagety. Co máš ráda k obědu? Já mám ráda kaši. Co máš ráda k obědu? Já mám ráda řízky. Co máš rád k obědu? Já mám rád buchtičky. Co máš rád k obědu? Já mám rád lazaně. Co máš rád k obědu? Já mám rád palačinky. Ano, výborně. Palačinky na závěr, to je potřeba sladká tečka. Výborně, chcete si zatleskat, můžete? A posaďte se. Ten mají stát? Můžeš si je zvednout. Dobře. Tak, teďka ještě zpátky si vyskočte. Představte si, že máte na talířku před sebou to jídlo, které jste si teďka řekli, že máte hodně rádi. A ono to jídlo krásně voní. A my si k němu budeme přičichávat, jestli opravdu krásně voní. Nezapomeňte, že když budeme se nadechovat, takže nebudeme zvedat ramínka, ano, a budeme dlouze vtahovat, že si čicháme a potom uděláme, to je dobrá vůně, jo? Tak připravení. To stačí jenom jo? Tak ještě jednou. A naposledy. Super. No jo, my bychom si teďka to jídlo chtěli dát. Jenomže ono je hrozně horké. Takže my ho teďka pofoukáme, ano, nadechneme se a budeme dlouho foukat na to jídlo. Takže nádech. Ještě jednou. A naposledy, ať nám schladne. Super, tak výborně, můžete se posadit. A kdo z vás už byl v kuchyni, tak ví, že v kuchyni se najde ledacos. Možná tady už něco vidíte, co tady máme. Ale tak řekněte mi, děcka, tady vidíte něco, co máte ještě jiného v kuchyni. Dáme každý ne, ale pár věcí. Aničko, co ti napadá? Pánvičky, Pánvičky, stačí? Pánvičky, co ještě? škrabatko, ona a sír. Co máme ještě? Misky. Misky a Davide poslední. Kraječné jabka. Aha, teda vy říkáte takové speciální věci, které ani nevím, jestli doma mám, ale tak dobře. Ale tohle máme doma všichni, děcka. Co to je? Ne, to je hudební nástroj. Jo? Hudební nástroj, dneska to není vařečka, která někoho vyplatí, když dělá nějaké hlouposti, anebo vařečka, kterou vaříme a mícháme něco dobrého, ale dneska to bude hudební nástroj. Takže na ten vařečkový nástroj se dneska bude hrát takhle. Dobře poslouchejte, protože za chvíli budete hrát vy. Jo? Takže jakmile budeš vidět vařečky, které za chvíli budou ležet na zemi,
Přijdeš k ním, zvedneš si je a zahraješ na ně vařečky. Pak je položíš a pokračuješ dál po třídě. Stejně jako vařečky, tady máme jiný nástroj. A na ten nástroj se zase bude hrát. Zase to bude hudební nástroj, ne lžičky, ale hudební nástroj. A na ten se hraje takto. Malé lžičky. Zkuste si to se mnou říct. Malé lžičky. Zase ho položím, máme ho tady. Pak tady máme větší lžíce a na něj hrajeme. Lžíce. Zkuste se mnou. Lžíce. Paráda, dám si ho třeba sem. No a poslední nástroj, který tady máme, bude hrnec. A protože hrnec bude ležet na podlaze, tak vy si na tu podlahu budete muset kleknout a zahrát na něj hrnec. Je to jasné? Zkuste se mnou. Hrnec. Výborně. My ty nástroje teď rozdáme po třídě a vaším úkolem bude za chviličku jít a vytvoříme si vlastně takovou svoji speciální skladbu, kdy bude se ozývat jenom zvuky těch nádobí a nástrojů. A potom se bude ozývat vždycky jenom to, jak o nich říkáte třeba vařečky, malé lžičky, nebo lžíce, anebo hrnec. Procházíte kolem těch nástrojů, tam, kde chceš a bude tam volno, zastavíš se, zvedneš si nástroj, zahraješ, pak ho zase v klidu položíš a jdeš k jinému. Nebude to vypadat tak, že někdo tady má závody a spletlo si to s nějakým závodištěm, že dneska musí uběhnout 10 kilometrů, ale půjde pěkně pomalu, zvedne, zahraje a půjde dál. Rozumíme tomu? Ale pozor, ještě jedna důležitá věc, jedno důležité sdělení, a to, že když bude končit celá ta skladbička, tak já cinknu, jakmile uslyšíš cinknutí, tak se zastavíš a uděláš sochy. Je to jasné? Takže připravit se, můžete si stoupnout, stoupněte si klidně už k jednomu nástroji, mělo by to vyjít, aspoň zjistíme, jestli to vychází pro každého jeden. Ještě to nezvedej, Toníku, nech to ještě na zemi. Tak, máme každý jeden, výborně. Ještě nějaký dotaz? Je tam nějaký brouček. Aha, tak hele, Esterko, zkus to trošku poposunout. Tou žičkou. To je pravá vosa, to se i na natáčení může stát. Připravit se? Pozor a jedem. Skvělá práce, zastavte děti, položte nástroje a zůstaňte tam, kde jste, protože teďka ta skladba, jak se vám to líbilo, děcka? Byla taková hodně hlučná, že je to tak? My to teďka zkusíme vytunit, aby byla lepší, aby byla hezčí, jo? Co kdybychom ji vytunili tak, že už to nebudeme říkat, to, co ťukáme, třeba vářečky nebo malé lžičky, ale budeme to jenom ťukat na ty nástroje. A zkuste přitom poslouchat ouškama, jestli se vám bude líbit víc než to první, jo? A děláte to skvěle, tak jak to děláte, tak by to mohlo vyjít. Takže se hodně snažte, třeba nám to už teďka udělá nějakou hezkou kuchyňskou skladbičku. Připravit se, pozor. Můžete odložit a zase si stoupněte na tom místě, kde jste. Děcka, bylo to lepší? Podařilo se to víc? Možná to bylo ještě hodně hlučné, co říkáš? Pátý přes devátý. Možná bychom k tomu potřebovali nějakou partituru, že? Nějaký noty, abychom to hráli přesněji a víc nám to do sebe pasovalo. Tak to zkusíme třeba na konci, jo? Ale teďka uděláme ještě jeden pokus, jo? Teď to bude trošku těžší, ale já věřím, že to zvládnete. Teďka budete zase se pohybovat úplně stejně, ale nebudete už do ruky brát ty nástroje. Ale když se postavíš třeba tady k vařečkám,
tak víš, že jsou to vařečky. Řekneš si v duchu vařečky a jenom zatleskáš a už to nebudeš říkat, jenom budeš tleskat. A tím pádem všichni budeme jenom tleskat a vždycky se přisuneš k dalšímu nástroji. Rozumíme? A už nebudeme klekat, bude to všechno ve stoji. Tak, připravit se, pozor a jedeme. No mně se to teď docela už líbilo. Co říkáte? Sice to bylo jenom ten zvuk toho tleskání, možná kdybychom to měli plnější, že by tam už bylo ještě něco jiného, tak by to bylo hezčí. Buďte tak hodní, pomožte mi uklidit a vemte ten nástroj, u kterého stojíte a dejte mi ho semka na stoleček. A posaďte se, prosím, nebo ne, postavte se před svoje židličky, děti. Děkuji. Ani běž už si taky před svoji židličku. Tak, teďka jak stojíte, tak udělejte 2 kroky dopředu, tak abyste byli blíž ke mně. Nemusí být tak velké ani, to už je moc, zařaď se mezi děti. Tak, výborně. My si teďka uděláme takové hudební hádanky, můžete si dřepnout. Můžeš, Alexi, taky za námi, ať je dobře vidíš. Máme tady na obrázcích různé písničky. Ty písničky, nejdřív si jenom řekneme, co to je podle obrázku. A potom já vám ty písničky budu vytleskávat a vaším úkolem bude poznat, kterou písničku já tleskám. Co je tohle za písničku? Koukněte. Výborně, super, tak tu si tady připravíme. Co máme tady? Věděli byste? Pásla ovečky, super. Tady, podívejte pořádně. 1, 2, Honza jde, dívejte, on tady nese mouku, jo? Tak, a pak tady máme Kočka leze dírou. Super. Tady tyto 4 písničky, z nich může být nějaká hádanka. Kdo bude vědět, tak jenom se přihlásí, neříkejte to nahlas. Ať mají šanci ještě i ti, kteří to nepoznají, tak chvilku poslouchat, ano? Super, výborně, že už to víte. Ještě to dáme jednou, ať i ostatní zkusí poslouchat. A pak se vás zeptám. Skvělé. Kristi, co to bylo za písničku? Byla to Holka modrooká. Ano, taky nahradíme jinou. Která je tahle? No, řekni. Maty? Pec nám spadla. Takže teďka už místo Holky modrooké tady máme Pec nám spadla. A zase dávám další hádanku, ano? Super, nedupej mi do toho, ať to někoho nezmátne. Tak, vidím, že už někteří vědí, ale ještě jedno kolo i pro ty, co se zatím nehlásí, ano? Super, tak, Šarlotko, věděla bys, co to bylo? Kočka leze dírou. Super, tak ji nahradíme jinou písničkou. Víte co? Dáme jinou, protože to bychom tady měli 2 o ovečkách a to by se nám možná pletlo. Tak zkusíme dát tuhle. Která to je? Podívejte. No, věděla bys, Eli? Já mám koně, přesně tak. Tak si tady dáme Já mám koně. No a tleskám další písničku. Super, vidím, že už 3 děti vědí. Ještě to dáme jednou. Ani, která to byla? Ona to běžela ovečka.
Aha, to byla ta běžela ovečka. A já jsem si to spletla. A vidíte, já jsem to říkala, že ty ovečky se mi popletou. Přesně tak. Já jsem to... Ani, jsi moc šikovná, že jsi to vzpomněla. Dívej, já jsem viděla ovečky a už jsem tleskala běžela ovečka. Je to tak, věděli jste to? Tak jako Anička, že to byla ta, co ležela tady a ne tady ta před váma. Super. No tak poslední kolo, ano. Tím pádem běžela ovečka už byla, takže pásla ovečky, jo? Je tady další písnička. Tak. No, vidím, že už hodně ví. Tak ještě zkusím jednou od začátku. Skvěle. Toni, věděl bys? Pásla ovečka? Ne, to nebyla ona. Věděl bys mi. 1, 2 Honza jde. Super, 1, 2 Honza jde. A 1, 2 Honza jde bude teďka i naše rozespívání, takže si běžte zase na svoje židličky, na svoje místečka. Jedna, dvě, Honza jde. Jenom tu první část několikrát zopakujeme, jo? Koukej na mě, abys věděl, kdy máš začít. A pěkně se posaď, Mikulášku, při tom zpívání. Nejlépe ruce na kolínka. A nehrkáme, ať všechno slyšíme, jo? Pojďme na to. A 1, 2, Honza jde. Zastavíme a jedeme ještě jednou. 1, 2 Honza jde. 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 Výborně, super. Trošku rozespíváno. No a teďka si dáme celou tu písničku. 1, 2 Honza jde. Ano, celou písničku. Jdeme na to společně. 1, 2 Honza jde. Nese pytellouky. Máma se raduje, že bude péct hlouby. Pekla, Honza skočil do pekla. Máma je začala péct, Honza skočil do vajec. Výborně, druhou sloku ještě zopakujeme pro ty, kdo zapomněli slova. Máma v dolky nepekla, Honza skočil do pekla. Máma je začala péct, Honza skočil do vajec. Super. Písničku máme zopakovanou a teď k ní přidáme tleskání. Budeme tleskat tak, jak já jsem to vytleskávala tady na zemi. Vytleskávat celou tu písničku, ano? Je jenom, že jde písničku, o tu druhou sloku zná trošku jinak. To nevadí. A zvládneš to tak, jak jsem to teďka říkala já? Skvěle. Tak super. Tak jdeme i s tleskáním. 3, 4. Skvělé, výborně. Tak teď jsme si to zkusili zatleskat a teď zkusíme dupat. Takže si vyskočte, abyste měli připravené nohy na dupání. Pozor, jak to budeme dupat? Tentokrát nebudeme dupat celou písničku, ale budeme dupat každou dobu. 1, 2, ano, takže jdeme rovnou společně, si to vyzkoušíme. 1, 2, Honza jde, nese pytellouky. Máma se raduje, že bude péct hlouby. Máma v dolky nepekla, Honza skočil do pekla. Máma je začala péct, Honza skočil do vajec. Aničko, ty jsi začala dělat takové taneční kreace, ale tady na to potřebujeme, aby to bylo přesně, takže jenom dupání, ano? Tak, rovnou vás rozdělím na 2 poloviny. Tahle polovina až po Aničku bude tleskat, ano? 1, 2, Honza jde, klidně Alexi můžete vydržet stát. No a vaše skupina bude dupat. 1, 2, Honza jde. Je to jasné? Jdeme na to. 3, 4. 1, 2 Honza jde, nese pytellouky.
tak se zase posaďte. No a co by to bylo za hodinu hudební výchovy, kdybychom se naučili novou písničku? Co říkáte, děti? Že jo, to by byla nuda. A já jsem našla hodně dobrou. A ta se nám dneska hodně hodí. Jmenuje se Kuchyňská kapela. Co na to říkáte? To by šlo? A když se nám to podaří trošku naučit, uvidíme, ona je dlouhá a těžká, tak uvidíme, jak se podaří, ale možná, když budete pozorní, tak ano. Tak my si k té písničce potom přidáme tady ty naše hudební nástroje. A Matýsku, jak jsi říkal, ještě to neznělo moc dobře předtím, tak by to možná mohlo znít ještě o něco lépe. Co říkáte? Zkusíme to, jo? A protože ta písnička je úplně nová, tak my vám ji nejprve zaspíváme se Sterkou a potom půjdeme teprve na nácvik, jo? Potom se ji naučíme. Kuchyňská kapela dá nám čerta do těla, tak když začne bimbam hrát, musí skákat, tancovat. Kuchyňská kapela dá nám čerta do těla, tancujem jak medvědi, s námi všichni sousedi. Vařečky a pokličky tlučou přes den celičky, vidličky a lžíce tlučou ještě více. Hrnce, plechy, kastroly, tlučení nic nebolí, jsou to přece pupínky s plechovými tatínky. A teďka otázka, kdo dobře dával pozor. Jaké nástroje v té písničce byly? Nebo spíš kuchyňské nástroje, ať jsem přesnější. Šarlotko. Vářečky. Aha, David. Hrnce. Dobře. Niky. Vidličky. Aha, Elenko. Lžíce. A Vinci tam ještě něco slyšel? Plechy. Aha, plechy tam byly, dobře ty. A Matýsek? Pokličky. Pokličky tam byly. A to už je, myslím, skoro všechno. Aničko, ale u zpívání se sedí hezky, že jo? Tak, my už to umíme. Ještě něco plně. Kastroly. A ty jsi to tak moc chtěl říct, že jsi úplně nás tady zastavil, že? Tak, dobře. Takže teď už po částech. Kousek já a kousek vy. Připravit se, dávej pozor a opakuješ. Kuchyňská kapela, Kuchyňská kapela dá nám čerta do těla, dá nám čerta do těla, tak když začne bimbam hrát, když začne bimbam hrát, musí skákat, tancovat. musí skákat, tancovat. Kuchyňská kapela Kuchyňská kapela dá nám čerta do těla, dá nám čerta do těla, tancujem jak medvědi, tancujeme jak medvědi, s námi všichni sousedi. s námi všichni sousedi. Výborně, tady ten začátek se naučíme ještě jednou, pojedeme po větších částech. Kuchyňská kapela dá nám čerta do těla, Kuchyňská kapela dá nám čerta do těla, tak když začne bimbam hrát, musí skákat, tancovat. pak když začne bimbam hrát, musí skákat, tancovat. Kuchyňská kapela dá nám čerta do těla, Kuchyňská kapela dá nám čerta do těla, tancujem jak medvědi, s námi všichni sousedi. tancujeme jak medvědi, s námi všichni sousedi. Výborně, a tu první část zkusíme celou. Kuchyňská kapela dá nám čerta do těla, Tak když začne bimbam hrát, musí skákat, tancovat. Kuchyňská kapela dá nám čerta do těla, tancujeme jak medvědi, s námi všichni sousedi. výborně, vyskočíme ještě jednou, pojďme na to. Kuchyňská kapela dá nám čerta do těla, když začne bimbam hrát, musí skákat, tancovat. Kuchyňská kapela dá nám čerta do těla, tancujeme jak medvědi, s námi všichni sousedi. Výborně, paráda. Pojďte si vzít nějaký nástroj tady, vyberte si, jaký chcete a doneste si ho před svoji židličku.
Kdo má hrnec, tak si k němu klekněte před židličkou. Kdo má vidličky nebo teda lžičky nebo vařečky, tak si sedněte na své místečko. A dáme si tuhle část. A teď to máme dobré, protože jsme kapela, která bude hrát tak, jak chce. Ale pozor, teď bude těžký úkol, děcka. Musí být slyšet víc, jak zpíváme, než víc, jak břinkáme. To je těžký, že? Takže ty lžičky a ty vidličky a ty vařečky, tak jenom jemňonce, i do toho hrnce jenom jemňonce ťukáme, aby bylo slyšet, co zpíváme. Připraveni? Pozor, jedem. Položte nástroje před sebe, posaďte se a pojedeme druhou část. Ta je trošku jinačí, takže zase se naučíme a pak teprve přidáme muziku. Vařečky a pokličky tlučou přes den celičky. Vařečky a pokličky tlučou přes den celičky. Vidličky a lžíce tlučou ještě více. Vidličky a lžíce tlučou ještě více. Hrnce, plechy, kastroly, tlučení nic nebolí. Hrnce, plechy, kastroly, tlučení nic nebolí. Jsou to přece bubínky s plechovými tatínky. Jsou to přece bubínky s plechovými tatínky. Ještě jednou a zase trošku vám udělám delší ty frázičky, takže počkej, než vám ukážu, že budeš pokračovat, jo? Vařečky a pokličky tlučou přes den celičky. Vidličky a lžíce tlučou ještě více. Vařečky? Vařečky a pokličky tlučou přes den celičky. Vidličky a lžíce tlučou ještě více. Hrnce, plechy, kastroly, tlučení nic nebolí. Jsou to přece bubínky s plechovými tatínky. Hrnce, plechy, kastroly, tlučení nic nebolí. Jsou to přece bubínky s plechovými tatínky. Výborně. A vrátíme se. Vařečky a pokličky tlučou přes den celíčky. Ale za chvíli budeš tlouct, tak vydrž, jo? Nožičky si dej dál a jedeme, zpíváme. Soustřeď se teďka na slova, ono jich tam je hodně, jo? Vařečky a pokličky tlučou přes den celíčky. Vidličky a lžíce tlučou ještě více. Hrnce, plechy, kastroly, tlučení nic nebolí. Jsou to přece bubínky s plechovými tatínky. Výborně. A teďka spojíme ty dvě části dohromady. V té první části budeme hrát, to je ta kuchyňská kapela, dá nám čerta do těla. V té druhé části položíme nástroje, nebo možná je necháme jenom v klidu v ruce, ale nebudeme na ně hrát. Já takhle zastavím, abyste věděli, že nástroje ne. A potom budeme zpívat tu část bez těch nástrojů, vařečky a pokličky. Připravit se, kapela, vemte si nástroje. Bez nástrojů, vařečky a pokličky tlučou přes den celičky. Vidličky a lžíce tlučou ještě více. Hrnce, plechy, kastroly, tlučení nic nebolí. Jsou to přece bubínky s plechovými tatínky. Hrajeme, připrav se. Kuchyňská kapela,
Skvělá práce. Výborně, děcka. Teďka poprosím, abyste si vyměnili nástroje. Dáme si to ještě jednou, ale vyměňte si, ať máte jiný nástroj, než jste teďka měli. A přece jenom poprosím, jestli bychom mohli hrát o trošičku méně nahlas. Děcka, jak se řekne méně nahlas v hudebce? Piano, nebo, no, budeme hrát piano a zpívat mezzoforte. A mezzoforte znamená co? Středně silně. Potřebuje někdo ještě výměnu? Elenka rychle dořeší, pojď Eli, už si sednou. A máme. Aničko, Ani stačí. Když mluvím já, Aničko Svačinová, tak prosím, nemluvíš ty. Jo? Sedni si, Ani. Budeme začínat, jo? Tak. A připraveni? Ještě jednou to samé. Skončí písnička, tak skončí i nástroje. Tak to většinou v hudbě bývá. To se tím aspoň naučíme. A teďka, děti, potřebuju, abyste si vzali každý ten nástroj, co má v ruce a šli tady o krok dopředu, o dva kroky dopředu. Tak, ale Ali, tebe poprosím, aby si zacouval trošku dozadu, ať je na nás na všechny vidět. I Miky s Davídkem ještě trošku dozadu. Tak. A moc prosím, když ještě nehrajeme, tak na ty nástroje držte je v ruce, aby nevydávali žádné zvuky. Jo? Já jsem si totiž nachystala, jak jste říkali, že by bylo lepší, kdyby ta kapela hrála podle nějakého zápisu, že? Nebo podle nějaké partitury se v hudbě říká. Tak jsem si nachystala takovou partituru, ale nejsou tam noty. Myslíte si, že se dá hrát jinak než podle not? Dívejte, co jsem tam udělala. Udělala jsem tam, co tam je nakresleného. To jsou ty hudební nástroje naše. To nádobíčko, že? Ale můžeš ještě zacouvat trošku. A sedni si vedle Davídka, úplně rovně, jo? A máme tady první zápis. A já jsem zvědavá, jestli pochopíme, jak to asi budeme hrát. Takže já budu ukazovat vždycky na ten nástroj, který hraje. A zkusíme z toho vytvořit takovou mini skladbičku, jo? Kdo bude hrát jako první? Aha. A zkuste, protože je to tam jenom jednou, tak zkuste oběma ručičkama bouchnout jakoby jeden ten úder. Stejně lžičky, kdo bude hrát? Zase jenom jednou ťuknou, ano? Potom je tady ještě jednou lžička, tak zase jenom jednou, takže lžičky vlastně budou dvakrát za sebou. A pak máme, tohle bude vařečka, jo? Poznáváte všichni vařečku? Jo? Tohle je vařečka. Pamatujte si, že tahle značka znamená vařečka. Malá lžička za chvíli přijde, ale ještě tam není. Připravit se? Jste připraveni, muzikanti? Pozor a jedem. 1, 2, 3, 4. Výborně, to nám vyšlo. Ještě jednou. 1, 2, 3, 4. No vypadá to, že můžeme přidat další takt. Tak přidáme další takt. A něco se tu objevilo, na to čekáte. Takže pozor. Teď to nebude jenom ten jeden takt, ale pojedeme od začátku a budete připraveni, protože budete tady někteří na řadě. Pozor a 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Skvělá práce, vypadá to, že můžeme přidat další takt. Je to tak? Takže sleduj, kdy budeš na řadě. Pozor a 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Krásně.
No teda já, ještě, že jsem toho nachystala dost, nám to krásně jde, takže přidáme a za chvíli budeme ještě tamhle někde na konci místnosti. Připrav se, Aničko, pozor a jen. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Výborně. Tak, dáme další. Někteří se radují, protože vařečky chudáci tady hráli jenom jednou, že? Takže vařečky budou teďka mít hodně práce, jo? Pozor a 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Paráda. Ještě chcete jeden? Jo? Tak půjdeme dál. Takže vařečky mají hodně práce. Přidáme, pozor a jeden. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Krásně. Ještě tady mám poslední 2 takty, tak to bychom mohli zvládnout. Ještě to možná tady trošičku posunu. Tak připravení? Jedeme na to? Pozor a 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 a poslední. Tak, by tam mohly být nějaký hrnce, ne? Co říkáte? Ať si to taky hrnci užijou, že jo? Protože my jsme je měli na začátku a pak jsme jim dali pohov. Takže tady mají hrnce prázdniny, ale nakonec se ještě objeví, jo? Pozor, jedeme a 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. O, to vypadá dobře s tím hrncem na konci, že? Tak teď si vyměňte nástroj, děti, ať to zkusíme zase s někdo jiný. Tak. A vrátíme se zpátky, pojď Kristy. Tak, Ali, rychle se vrať prosím na svoje místečko. A muzikanti připraveni? Ali, mohl bys ještě malinko zacouvat? Tak, připraveni? Máte jiný nástroj, pozor, budete hrát něco jiného teďka, jo? Takže 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Výborně. Zastav, sedni si. Tak. Znáte nějakého hudebního skladatele? Šarlotko, znáte? Bedřicha Smetanu. A já znám jednu hudební skladatelku, Aničku Svačinovou. Aničko, mohla bys nám tady vytvořit novou skladbu? Popřehazovat nám to, abychom to měli jiné? Tak, už pracuji, dnešní paní hudební skladatelka, jí totiž v noci, ona nespala a napadlo jí, že vytvoří jednu skladbu pro druhou C. Už se tady na tom pracuje a myslím, že je skoro hotová. Výborně, zastavíme Ani. Skvělá práce, paní skladatelka je hotová. Jste spokojená se svou prací? Povedlo se vám vaše dílo, paní skladatelko? Takže připravení. Teď to máme celé přeházené, takže doufám, že dáváte pozor. Pozor a 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Teda, myslím, že to Aničko chce potlesk, zatleskáme Aničce. Krásně. Poprosím vás, abyste mi ty nástroje položili tady pod ty naše notičky. A teďka ještě vydrž, teď budu ještě chviličku mluvit já. Aničko, pojď. Davidek zacouvá. A víte co, děti, zacouvejte tam o jeden krok dozadu, ještě zacouvejte, tak. A já teďka tady, děcka,
rozdám tady tyhle ty smajličky. Tak, je jich teda hodně, že? Tak, možná některý je otočený i naopak, ale to už si otočíte za chviličku. A vaším úkolem teď bude vybrat si smajlíka podle toho, jak se vám dneska v hudebce dařilo a jak se vám to dílo líbilo, to, co jsme tady společně udělali a co jsme si zaspívali. Takže, každý si vyberte jednoho, můžeš se podívat, je jich tady hodně, takže nemusíme se přetahovat o nic. A kdo má vybraného, tak si prosím sedněte na svoje místo, aspoň uvidíme, že už jste hotoví. Kluci, posaďte se na svoje místo, pokud jste hotoví. Tak, ještě nám jich tu spousta zbyla. A já teď poprosím, jestli byste mohli toho svého smajlíka ukázat směrem na mě, abych si mohla prohlédnout, jaké smajlíky jste si zrovna vybrali. A můžu se zeptat někoho, řekl by někdo, proč si vybral třeba tady toho smajlíka, kterého jste si vybrali? Aničko? Protože jsem popřázela ty noty. To tě bavilo, být paní skladatelka, tak to jsem si vybrala správně. Příště bude skladatelem někdo jiný, takže nebojte. Miky, proč jsi vybral ty, toho svého? Podle toho, jak jsme hráli na ty nástroje, jakože jsme chodili a hráli na ně. A mám pro vás dobrou zprávu, děcka. Že takové nástroje najdete i u vás doma v kuchyni a maminka bude určitě moc ráda, když jí zahrajete. Až bude vařit večeři, tak jí taky něco zahrajte, jo? Tak, ještě někdo chce říct? Takže Olivka? Jak se tlaskalo ty rytmy a podle toho jsme učili písničky. Skvělé. A ještě Vinci? No, já jsem si to vybral, protože jsem hodně rád, že tady děláme takové zábavné aktivity. A ještě chci něco říct, že doma si Segra vymyslela, že bude hrát na hrnce, pánvičky a takové věci. Takže ty se k ní přidáš brzy, že jo? A Vinci, můžeš jí doma vytvořit taky takovou skladbičku, jako jsme to dneska dělali. Jo, to bude dobrý. Kdo má menší sourozence doma, tak jim napište takovou skladbičku a třeba to zvládnou s vámi a můžete je to naučit tak, jak jsme se to dneska učili tady spolu. Ještě poslední, Bětuška nám řekne, proč si vybrala smajlička. Já jsem si vybrala smajlíka, protože jsem mi vybrala ta písnička. A já si vybírám taky tady tohohle hodně usměvavého smajlíka, protože, a ten se směje na vás všechny, protože jsme to dneska dobře zvládli, protože jsme pracovali a udělali spoustu věcí. A ještě jsme zjistili, že vlastně jsme taková společná kapela a že kdybychom tady měli nějaké jiné nástroje, tak by nám to asi dohromady zase šlo. Co říkáte? To by asi tak mohlo být. Takže budu se těšit na to, že příště budeme něčím pokračovat. No a třeba zase příště budeme se učit nějakou další písničku, nebo si zopakujeme tu, kterou jsme dělali.